Zdravím všechny fanoušky českého fotbalu. Už za pár dní se rozehrají čtvrtfinálové zápasy MOL Cupu a my jsme si pro vás připravili takovou novinku, a tou je tato typovačka. Mým expertem na typování bude bývalý český reprezentant a v současné době manažer reprezentačního Ačka Libor Sionko. Libore, ahoj. Ahoj. Myslím si, že jsme nemohli vybrat lepšího typera než je Libor. Libore, jak ty vzpomínáš na zápasy MOL Cupu? Tak MOL Cup byl vždycky prestižní pohár a samozřejmě po lize je to druhá nejvyšší soutěž, trofej, která se dá vyhrát tady v České republice, takže pro mě to bylo vždycky velká motivace a měl jsem možnost taky zvednout na hlavu pohár, takže určitě všichni budou chtít z těchto týmů dělat všechno pro to, aby zvítězili. Ty vlastně máš se Spartou český pohár MOL Cup ze sezóny 2003-2004, ale v zimě si přestoupil do Rakouska. Jak to vnímáš? Je to pro tebe plnohodnotná trofej? Tak pokud to beru statisticky, tak každý, kdo nastoupil v té sezóně, tak ten pohár mám. Mě sice medaile nedorazila, ale počítám se do toho, že jsem byl jeden ten z hráčů, který přispěl k vítězství v tomhle poháru. Jdeme na typování. První čtvrtfinálová dvojice, Teplice, Sparta. Stanislav Hejkal, trenér Teplic, dokázal překvapit Spartu na podzim. Myslíš si, že se může povést něco podobného? Tak já si myslím, že vzhledem k tomu, jak Sparta teď na jaře vystupuje a jakým způsobem vtrhla do jarních kol, tak si myslím, že Teplice to bude mít nesmírně těžký a tady to vidím jednoznačný postup Sparty. Sparta dlouho čeká na nějaký úspěch. Myslíš si, že se může trenér Zdeněk Šťastný a realizační tým upnout k zisku trofeje právě MOL Cupu? Tak může, ale je tam ještě dlouhá cesta. Když vidím ty ostatní placky tady, tak to jednoduchý nebude. Takže kdo podle tebe postoupí do semifinále z této dvojice? Sparta Praha. Jdeme dál. Další čtvrtfinálová dvojice. Slavia Karviná. Slavia je obrovský favorit. Může této čtvrtfinálové dvojici dojít vůbec k překvapení? Tak já si nemyslím, že tady dojde k překvapení. Slavia opravdu má velice silný kádr a dokazuje to na všech úrovních momentálně, kde hraje. Karviná, myslím si, že tam bude velký problém se záchranou vůbec a budou se soustředit hlavně na to, aby zůstali v české lize, takže tady to vidím jednoznačně na Slavii Praha. Je to pro tebe i nejjednodušší tip ze čtvrtfinále? Dá se to tak říct. Řekl bych, že to je pro mě jasná důvodka. Takže koho tedy posuneme? Posuneme na Slavii Praha. Pojďme na další dvojici. Baník Ostrava, Slovan Liberec. Baník se představí po dlouhé době v domácím prostředí, v poháru. Může to být pro ně velká výhoda? Tak pro Baník je to velká výhoda, protože má velice dobrý fanoušky a myslím si, že to domácí prostředí pro ně bude hodně důležitý. Kor proti soupeři, jaký je Slovan Liberec, který je velice nepříjemný a myslím si, že je nepříjemný hlavně doma. Je pro tebe Baník favoritem z této dvojice? Já bych neřekl, že je 100% favoritem, ale myslím si, že bude mít v tomhle utkání navrch a že se jim podaří postoupit. A i vzhledem k tomu, že pocházím z Ostravy, tak to přeju Ostravákům, takže tady bych typoval jednoznačně, nebo ne jednoznačně, ale přeji to Baníku, aby se dostal do semifinále. Dobře, poslední čtvrtfinálová dvojice, Bohemians Praha, Sigma Olomouc. Je to, co se týče typování, pro tebe nejtěžší zápas? Je to pro mě nejtěžší zápas, co se týče typování i co se týče toho, komu to přeji, jelikož oba trenéři, jak Venca Jílek, tak Martinašek jsou kamarádi a tady jsem rozpolcený, se přiznám, protože oběma přeji, aby se dostali do semifinále, ale bohužel budu tam muset umístit jenom jednoho. Bohemka i Sigma Olomouc asi před sezónou počítali s lepším výsledkovým umístěním. Nedaří se jim zcela. Mohou si tu sezónu trochu zachránit úspěchem v poháru? Tak ten úspěch v poháru bych jim přál jak jednomu, tak druhému zachránit. Já doufám, že oba dva zůstanou v první lize, protože na to mají jak kádr, tak prostě zázemí a do první ligy patří. A byla by to třešnička na dortu pro každého z nich, kdyby se jim podařilo uspět v poháru. No a jak to teda vidíš s postupem do semifinále? Tak jak to vidím? Já to vidím, že to bude remízový utkání a na penalty postoupí Bohemka, takže tímto bych se jen co ti chtěl omluvit, promiň. To je všechno, máme natipováno. Libore, díky za tvé tipy. Není zač.
Jsem zvědavý, jak moc budeš úspěšný. A pozor, pro vás máme ještě soutěž. Můžete soutěžit o šálu vašeho oblíbeného týmu. Napište do komentáře tip, které 4 týmy postoupí do semifinále a 3 nejrychlejší s přesnými typy vyhrají právě tu šálu.